Čus lidi, tady Droll.cz a vítám vás u toho nového videa. Právě natáčím svou rybí kamerou, protože má rybí oko, jakože A chtěl bych vám říct, že teďka úžasná věc, budu teďka natáčet písničku, protože jsme dosáhli 200 odběratelů, chápete, to je prostě nejlepší den v mém životě, ale, že jo, slavnost. Tak jsem se koukal jen tak na videa a najednou jsem narazil písničku od Hogiho, jakože, že už má 500 000 odběratelů. A já jsem si říkal, sice 500 000 už nemám, ale mám 200. Tak on má hodně dlouhou písničku a já mám takovou kratší. Takže stejně 500 000 a 200. Tak já jsem dělal takovou kratší písničku a myslím si, že se vám bude líbit. Tak se nezapomeňte koukat. A tohle video právě přijde na ten nový kanál, kde jsem vám to říkal. Je to tam, jmenuje se Vlog on Droll.cz. Tak. A myslím, že Clay už začne natáčet, protože fakt on je to slíbil. A pokud budeme mít mnohem víc odběratelů, tak fakt budeme tam natáčet o 106. Já si myslím, že teďka budu trochu zapomínat na můj kanál, protože tam mám 200 odběratelů, to mě nemůže spadnout. A no může. A ještě teďka natočím písničku a slíbil jsem vám, že až budu mít 219 nebo 20 odběratelů, 219 nebo 20 odběratelů, 219 nebo 220 odběratelů, tak co to je? Hej lidi, vidíte to? Tady je Brok. Tady je Brok. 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 On utekl. Tady je Brok. To je Brok. Co? No tak, a lidi, Clay.cz už má jakože 16 odběratelů, ale chtěl jsem vám říct, že na můj kanál natočím celý můj den, což je úterý. Který bude fakt super, tak se nezapomeňte dívat a čau.